Ahoj, tak zdravím všechny a vítám u dalšího videa po dlouhé době. Já vím, sorry, měl jsem rýmu, nemohl jsem vůbec mluvit. Možná to je zajímavý. A dneska tady máme treasure. Dejte mi chvilku. Se podívám, jak se ta hra jmenuje. Treasure Hunt. Teď se to neumí vyslovit, tak to je Treasure Hunt. Tuhle hru bych doporučil těm, co mají rádi dobrodružství a kachňátka. Jo? Těmhle lidem bych to přesně doporučil, protože je to přesně ten typ. A když začnete hru, tak prvně musíte jít takhle úplně vpravo, jak vidíte. A musíte jít hrát. To je takový menší základ. Tady teď máte napsaný úkoly. A já plním teď knockout 10 tady těch kachniček, co tady lítají se mnou. A tohle mi připomíná Jetpack Joyride. Jo, ještě se nedostáváme k té dobrodružné části. I když už to je docela dobrodružný, ale není tam moc zážitků v tomhle dobrodružství, takže to není extrémně dobrý dobrodružství. Vpravo dole máte napsáno takový váš bonus, teď to je vajíčko zrovna, ono se můžete vybírat. Ano, můžete se vybírat a tady, když seberete to, co jsem teď sebral já, tak vám to dá bonus. Máte život navíc a máte několik výhod. Třeba jako já teď mám tady tu. Mám život navíc, takže teď, kdyby mě něco bouchlo, tak to nevadí. A to je taky docela dobrý. A teď už to je dobrodružný. Jako kdybyste měli vy takovejhle zážitek, tak jako neříkejte, že ne. A vidíte, teď jsem se bouchnul o takovej nůž a furt žiju. Akorát se mi ten bonus zrušil. A ty klíčky, ono po hrách, tak si můžete otevřít nějaký vajíčka a z těch vajíček něco padá. A kolik klíčků si seberete, sakra, a kolik klíčků si seberete, já jsem si teď sebral jeden, tak kolik vajíček si můžete otevřít. Buď tam je nic, velký balení, malý balení. Teď jsem získal třeba trošku penízku a teď máme tady pet shop, můžeme hrát znova a dát town. Já dám town a ukážu vám víc věcí. Viděli jste, jak jsem sebral takový kolečko? Teď to máte uprostřed, na to kliknete. A tady máte ty výhody, jo? Vy se můžete zaplatit, které výhody vám budou padat nejčastěji. Mně se nejvíc, ani nevím, jaká se mi nejvíc líbí, ale určitě to je Vine Viper, i když jo, je to tady ten. Tady toho mám nejradši. A tady máte pedničky, to ani nevím k čemu je, aha, to je na reální prachy, takže to nikdy. Tady taková ta červená střížka, to taky nevím co je, se můžete upravovat. Geniál, jak se vlastně jmenuje moje kachnička? Počkat, nevím jak se jmenuje moje kachnička. Pak se podíváme sem, to jsou boosty, které můžete použít na začátku, takový tý hry. Pak tady vidíte tu trofej, to taky nevím, co je, asi nějaký turnament. Tady je pet shop, ten pejsek. A jak jste viděli, že já tam mám vajíčko, tak tady může být tohle. Já si můžu koupit tady to nádherní kachňátko. Jo, a jak vidíte někde level 15 u toho automatu, tak to vám taky hned představím. Tady máte takovej automat, na něj klikněte. Musíte mít 10 korun, proto prvně musíte jít to, jak jsem vám před chvilkou ukazoval. A tady máte minihry, některý se vám odemknou po levelu 20, 30, 40, 65. Ale první máte tady ty tři. A nejvíc mě baví tady ta. Musíte žďouchat jenom do tohohle zloděje. Do takových těch celorůžových nesmíte bouchat, jo? Takže prostě musí třeba teď, nemůžu do nich bouchnout, jo? A když tam je tady ten zloděj, tak můžu. Takže
To je princip téhle hry a postupně vám tam budou vyskakovat dvě a tyhle kačenky a jediná bude prostě ten zloděj. Jo. Teď nemusím bouchat, teď to je lehký. Je, teď už tam byly dvě. A oni rychlejš sklouzávají dolů po chvilce, takže je musíte rychle fláknout. Což je taky docela těžký. No, právě. Jsem na připravený ten levej prst. Teď mám level 9, jo, a můžete hrát za 10 korun znovu. Teď mám level, ano, level 9, to vidíte vlevo dole. Pak tady je takováhle opravna, tam jsou nějaký, jo, to je tohle. Co je tady ten DF, to moc nechápu. Jo, a jedině ty coiny se sbírají v tady tom úplně napravo. Tady se sbírají coiny. Tady ten jetpack, to je co? Aha, level 65, dobrý. Super. Se podíváme sem. Tady taky něco máme, ale tady v tom pet shopu si chtěl něco vzít. Mám na tady tu roztomilou techničku, to střílí dvě vajíčka, oheň, dva ohně. To je dobrý, jo, to si asi vezmu. Majky. To nebude majky. To bude majky friend. To nechce psát. Aha. Takže to může mít jenom pár písmenek. Takže to bude to loto. Toloto je nádherný pet name. Ho, budu muset, jeho mám vytrénovat nějak. Co? To nechápu. A vyzkoušíme ho. Teď vyzkoušíme to, co je vpravo dole. Tam teď doteď bylo takový vajíčko s křídílkama a to házelo to vajíčko. Teď tam je tak. A teď, když to zmáčknu, tak to udělá co? Ty jo, jak to střílí ty. Wow, tak toho dobře noklo. Normálně to co? Ty je to silný? A já lítám samostatně. Co mi to? No tak, ty, co to je? On mimo dosah mojí obrazovky až doletí. No dobře, tohle doporučuju, tohle si rozhodně vemte. Za jeden diamantí, který máte od začátku hry. Tady je ten bonus. Ten se vezmu. A to je tady to. Vyskočím a když tapnu znova, tak zase zalezu. A když tak takhle pozdějš. Tohle nevím, co bylo úplně za raketku. Yes. A ty žlutý penízky vám dávají 10. A ty stříbrný vám dávají... Sakra. Asi, že jsem měl o ten život navíc. A ty stříbrný vám dávají 1. Klíček. Prosím, tam jsou strašně velký bonusy. Yes. Měl jsem si brát 3 klíčky, tak to bylo docela lehký. Když každý hře jsou tak milion. Že se těším, až použiju můj... Nebudu to radši klikat, nebo bych se ještě přiklikl. Bylo by to špatný. Známe se. Jo, ty tady ty spajky, o ty se nesmíme nabodnout. A o tuhle raketu taky moc ne, jo. Nechci nic říkat, ok. Tohle byl dobrý odpal rakety. Docela i rychlej. Jo, a taková ta hvězdička, jak máte nahoře uprostřed. Tak to je skoro, kolik metrů jste došli. Doletěli teda, spíš. Oh, nový pozadí! A to je co, to co je pode mnou? Wow. Truhla. 1000 coinů v ní. Ne. Uf. Jsem si bál, že tam bude nějaký spike. Spikey jsou špatný. Zase vyletíme. Oh. Sem jsem se ještě nikdy nedostal. Hele, jo, tak dostal. Teď jsem v největším skóre. Sem jsem se nikdy nedostal.
Co na video se mi daří? Oh, co to je za vajíčko? Co to? To ani ne... Sakra, to tam byl kolíček, ten se mohl sebrat. Nevím, no. Co se to, kde to stěží? Jako hodně stěží, upřímně. A to co? Co? Sakra, nic jsem nezískal. To je špatný, to být špatný. Ještě bych se trošku vytrénoval. Ne, dáme se znova. Tu máme nějaký coiny. A to je dobrý příběh. Oh! Jsem získal masku. Ne, jsem v dalším levelu. Wow. Poslední hru, pak už to vypnu. Nahrávání, celkové videjko. A půjdu ho editovat. Můžu využít? Ukaž se. Ukaž. Dobře, jako odkopne. Nazdar, saláte. Fůha, zase se mi bude tak dařit, tak já budu jenom rád. A pak se na sebe ještě navlíknem to, co jsem teď získal, tyjo. Mě zasela zajímá. Ale jestli to stihnem, jo, když tak budu muset dělat druhý díl. To bych byl smut. Dobře, ještě to určitě stihnem. Town, to je jako, že se vrátíte zpátky. Úplně doprava. Ne. Tak tady to. Ne. Tady kde se na sebe dávají věci? U tohohle šáši. Ne. Ne. OK. Můžeme být rádi, že to skončilo takhle rychle, protože se k tomu ani nedostaneme. Tady by to mělo být, ne? Jo. Wow. OK, to beru. Teď vypadáme jak Mistr Méro. No a tohle bude všechno z tohohle videjka a zatím čau čau.